Tak Izabelko, my tady teďka natáčíme. Hele, kde je foťák? Tam je, viď? My tady dneska natáčíme. Natáčíme tady dneska fotografku Market, která fotí hlavně asi děti, rodinnou fotku, miminka, že jo, to říkám správně. A budeme se bavit dneska na téma focení při mateřské nebo rodičovské dovolené, protože nám je tohleto téma blízký. Máme tady dneska taky malý diváky, máme tady v pozadí děti, takže jestli je tam uslyšíte, tak to je ono. Takže Markétko, kdyby ses jako měla nějak představit, jaký jsou tvoje stránky, co teda děláš vlastně? No, tak já jsem hlavně rodinná a dětská fotografka. Jsem máma dvou kluků správných. Jednoho tady máme. Jednoho mám s sebou, jeden je ve škole. A žena v domácnosti zatím. Takže to je asi souhrn takovej. Zatím. Jasně. A focení, jak to funguje teda, když seš právě teda na té mateřský ještě, seš doma, tak jak se to dá skloubit? Dá se to nebo nedá se to? No dá, určitě se to dá skloubit. Je to jenom o tom srovnat si čas a nějaký harmonogram. No. Samozřejmě jsou věci, které se nedají ovlivnit, jako nemoci dětí a podobně, ale jinak já třeba fotky upravuju večer, když děti spějí, protože jinak se věnuju jim. A tak musí si člověk udělat volno. No jasně, no. A kdy jsi jakoby začala s touhletou myšlenkou? Už to bylo toho prvního? Nebo? No, já jsem se k zrcadlovce dostala v roce 2009, což jsem byla jako majitel zrcadlovky. No, to je asi hodně lidí, no, a pak vlastně až v roce 2011, kdy jsem narodil první syn, tak jsem začala pořádně se do toho vnořovat, což znamenalo zapnout si automat a blesk. A, jasně. A tím to bylo a já byla nadšená, jaký byly skvělý fotky. No a teď samozřejmě vidím, že to nebylo ono. Ale člověk se postupně prostě dostane přes to. No. To je každý začátek asi. Jasně, takže už teda jsi říkala u toho prvního, že se tak trochu fotila, ale to bylo zatím prostě tak, že jsi jako vzdělávala. No, to jsem spíš malýho fotila, samozřejmě krajinky, makro, jasně, jako jasně. Asi každý začátečník prostě je nadšený, jak ty fotky vypadají a zkoumá, co se s tím dá udělat. Ne? A ty máš teďka krásný ateliér, no, ten máš kde? Mám na Hrádku, to je Hrádek u Srchu. A jmenuje se Pod širým nebem, protože je pod širým nebem, no. Je to uprostřed polí a lesů. No já musím říct, že když jsem viděla vlastně ten tvůj název, tak se mi to strašně líbilo, přijde mi to originální. Zároveň to je vypovídající, co teda vlastně děláš, takže no. Viď, je to No je to tak hezký. Já jsem nechtěla tam mít svý jméno, protože doví, jak to do budoucna bude, že jo? Takže vlastně to přišlo takový, jako se uvíc pod něčím, co třeba jednou nebude. A za druhý jsem chtěla hlavně fotit děti celoročně venku, což teda s miminkama samozřejmě nejde. Ale snažím se o to, co nejvíc, co to jde, rodiny a děti, prostě fotit venku, no. Takže jednak je ateliér Pod širým nebem, že je teda uprostřed přírody a jednak vlastně mám i ateliér všude venku. A, takže to je super. Takže jak funguješ teďka? Když teďka už teda fotíš klasicky, máš ateliér, máš klienty, takže máš, hlavně co se týče teda toho malýho prcka, tak máš jako nějaký hlídání funguje, nebo fotíš spíš, když už je partner doma, nebo? No já vlastně přes zimu, což se dá říct, že teďka, že od podzimu zimu, tak to fotím dopoledne jenom. Takže středy, pátky fotím, kdy tchán je doma, tím to děkuju. Že mě občas Adamka pohlídá, ale musím teda zaťukat, že on je teda fakt hodnej, takže když jako hlídání nemám, tak je tam prostě se mnou a hraje si, jo, takže díky tomu i můžu dělat to, co dělám, no. Takže. To je super, protože já když Izabelka byla malá, tak jsem takhle s ní chodit teda vůbec jako nemohla, protože byla docela živel a nenechala by mě, takže to máš takže super, to mám no. Takhle, no. A jinak přes léto samozřejmě se střídají různě babičky a partner, ale to teď v zimě nešlo, no. Takže prostě, kdyby za tebou někdo přišel, nějaká maminka těhotná, která ti řekne, že jí dosavadní práce nebaví a že by teďka při tom miminku, při tom děťátku se chtěla naučit fotit a ideálně teda pod mateřský nastoupit už třeba na plný úvazek, myslíš si, že to je jako reálný? Jo, určitě, no.
Já si myslím, že je. Samozřejmě člověk tomu obětuje všechen svůj volný čas, takže já třeba jako koníčky jiný nemám, protože práce je mi koníčkem, ale nevím, jestli by se to ani dalo stíhat, možná jo. Ale já to mám prostě takhle, že samozřejmě zase děti přes den jako si jich všímám, takže si myslím, že si zaslouží, abych já seděla jako celý dopoledne u počítače, takže já mám prostě ten čas pro ně a pak když po obědě nebo večer spí, tak pracuju. No. Tak to je super, tak to je jako krásný, no. A já si myslím totiž, že jako tohle to je hodně častý, že jako my ženy už chceme začít dělat něco pro sebe, už nechceme pracovat 8 hodin denně, 5 dní v týdnu a zabývat se prací, která nás nebaví, sedět někde v kanceláři, že jo, za počítačem. A chceme prostě něco se jako sami dokázat, něco, co nás bude bavit. A velice často právě začínáme při té mateřské, že jo. A já velice často si myslím, že to začne přesně tak, jak ty jsi to popsala, jo, že dostaneme nebo koupíme si tu zrcadlovku, nejdřív jsme jako nadšený, že to je právě super velký plány. A pak trošku přichází ta jakoby krutá realita, nebo jak to říct, takový to zklamání, že vlastně tomu vůbec se, že jo, nerozumíme. No tak tady jde o to, že člověk čím víc se naučí, tím víc ví, že má před sebou spoustu práce, že jo, protože ze začátku to je bezva, ale čím do toho člověk víc pronikne a vidí práci ostatních lidí, ostatní fotografie, tak prostě ten pohled získá jiný. Určitě, no, já jsem to měla úplně stejně jak přes kopírák, fakt si myslím, že tohle je z 90% prostě u těch maminek stejný. A myslím si, že existuje jako nějaká rychlá cesta, jak vlastně ty maminky při té mateřské, jako jak to vzít prostě hopem a opravdu během, já nevím, půl roku, roku začít fotit úplně na profesionální úrovni. Myslím, že to je možný? Já si myslím, že ne. Tak jsou určitě věci, které třeba kdybych tehdy věděla, tak by mě posunuly rychleji, ale... A to by bylo třeba co? Tak skvěle, to si myslím, že by třeba mohlo pomoct, kdybys třeba věděla co. Tak jednak určitě mně přijde jako nejdůležitější mít jeden foťák a jeden objektiv a s tím prostě začít a zkoušet, naučit se, třeba já mám pevný sklo, takže třeba 50 nebo 35 a prostě člověk se pak už naučí, jak si má jít daleko, jak ten objektiv funguje, že už pak nad tím nepřemýšlí a prostě už se jenom soustředíš na tu scénu. Když to, kdybych měla 3-4 objektivy, teď bych přemýšlela, který a co si tam nastavit a to, tak pak ve finále vůbec nesleduješ tu scénu. A to mně přijde důležitý, pak mně přijde důležitý, když už začne člověk fotit, tak ostřit na oči. To jsem dělala asi rok špatně, první. Jo. Jsem vůbec jako nějak... Teď jsem si říkala, to je docela dobrá fotka, ale zaostřený na koleno, takže bylo výborný. A určitě nějaký využít teďka, co jsou na YouTube, co jsou samozřejmě kurzy, e-booky, všechno. Takže to jako nevím vlastně, jestli to bylo v té době, před těma 10 lety, nevybavuju si, nějak jsem to nehledala, ale myslím si, že to určitě pomůže, že tam jsou shrnuté chyby už těch fotografů nebo těch vyučujících neopakovat. Je, je to pravda, je to pravda. No. Jako mně i přijde, že třeba spoustu jako maminek se neuvědomuje, že když je teďka na té mateřské a když má tu zrcadlovku, tak především by měli dělat to, že by měli fotit ty děti. No jasně. Že asi tím pádem budou ten jejich žánr, ten jejich styl, že bude focení dětí. Budu se asi věnovat prostě těm miminkům, ta rodinná fotka, něco jako děláme právě my, protože ono si to nabízí, hraje ti to do karet, ty se na tom naučíš fotit, zároveň si vytvoříš portfolio těch svých, jo, prostě máš nějaký to svoje portfolio, takže určitě, co bych doporučila maminkám já, tak jako fotit, hlavně prostě to, co fotit chtějí, fotit ty děti. A ono to je na tom vidět hlavně, když člověk fotí to, co ho baví a co je to zajímá. Je to fakt, že já když fotím prostě svoji dceru, tak k tomu přistupuji jako jinak, než, nebo v dnešní době už třeba nesnažím se právě to dělat i stejně u těch svých klientů, ale vždycky, když jsem fotila dceru Izabelu, tak jsem vymýšlela nápady, co by, jak by to vypadalo krásně a že je pro mě důležitý, aby to mělo ta fotka atmosféru a tak. Ale u těch klientů už jsem měla tendenci zajet do takového standardu,
Kde jsi jako jistá, a tak, jak to dělá většina fotografů prostě, jo? Že jsem si řekla, je normální mít ateliér, je normální mít tam nějaký plátna a před těma plátnama jako fotit, že jo, třeba klasicky rodinou koukají do objektivu. Jasně. To je prostě klasika a přesně mně přijde, když chce někdo začít jako fotografovat jako navážno, tak jedou v tom zajetém stylu, jak to dělá většina fotografů, ale pak z toho vznikají jako ty klasický ateliérový nehezký umělý fotky. Ale přitom, ty když jsi si sama doma, hraješ si s tím, že fotíš třeba ty děti, tak vznikají krásný momentky, přirozený. No já třeba, když fotím jako v ateliéru, tak samozřejmě taky dělám klasické fotky, že sedí spolu, aby měli nějakou rodinnou fotku. Ale baví mě právě, kvůli tomu i dělám to rodinný a dětský focení, že prostě přijdou a teď jede ta komunikace, nějak se snažíme se poznat, aspoň v té chvilce. A já se snažím to dítě si získat a taky ho tam nechám pohrát, prostě nedávám ho furt zpátky na to samé místo, abych měla ten záběr, ale prostě ty fotky vznikají tak nějak jako přirozeně, no. Nikdy i použiju něco, co jsem neplánovala, a pak je z toho dobrá fotka, prostě to tak nějak plyne, no. Kdybys měla teda doporučit maminkám, který teďka si koupili tu zrcadlovku a začínají fotit, tak nějaký tvůj takový postup, jak vlastně pokračovat a třeba kde se inspirovat, nebo jo, jak najít tu svůj, ten svůj styl v fotce, tak co bys jim doporučila? Tak já si jednak myslím, že jako to oko se trénuje časem, takže čím víc člověk fotek vidí, tím víc ví, co chce a co nechce dělat. Takže podle mě je hodně důležitý jako zhlídnout spoustu fotografií. Takže já třeba chodím na Pinterest samozřejmě, a nebo na 500px, nebo na Flickr, kamkoliv. Koukám na weby ostatních fotografů a je teda zajímavý, že kolikrát i za začátku jsem si třeba vybrala fotku, kterou bych chtěla udělat podle nějakého jiného fotografa nebo fotografky. A třeba jsem ji zkoušela jakoby stejně a ono stejně vždycky to vyjde úplně jinak, že máš jiný dítě, dejme tomu, když se fotí děti, jiný podmínky, jiný rekvizity. A když je tam vždycky holčička a drží kytici, tak je to po každý jiný. Takže já bych určitě doporučila koukat na ostatní a zkusit to nejdřív dělat podle nich. Jako někdy tam mají třeba i nastavení, jak na to jít, tak ze začátku opravdu se nebá to zkusit, člověk uvidí, co to dělá, jak to funguje. A pak zkusit něco svýho, ale jak se říká, no, všechno už bylo nafoceno, takže stejně jako není to kopírování, no, je to prostě nějaká inspirace a třeba člověk to nakonec udělá stejně jinak, já kolikrát mám nějaký nápad, něco vidím, říkám, tyjo, to je bezvadný a pak to zkusím udělat, říkám, no ještě bych to trošku zase podle svýho oka, každý to dělá taky jinak a jsem spokojená pak se svým výsledkem. No. Je pravda, to je celkově prostě takový jako plánování dopředu, než jdeš fotit, no. To taky moc doporučuju všem. Že mít v hlavě ten nápad. No, a já třeba i dělám před focením, že si třeba najdu pár fotek, když vím, že chci něco jako konkrétního fotit a dám si třeba do telefonu, abych si jakoby v hlavě uložila. A nejdu pak třeba dělat to samý, ale když najednou třeba člověk je v nějakém bodu, kdy jakoby neví, nebo teď si říkáš, tak co jsem to vlastně, tak se jenom kouknu a říkám, jo vlastně a jo, a pak z toho třeba vylezou úplně jiný snímky. Určitě. Ale člověk už má nějaký v hlavě mustr, no. Jo, a je to taková jako jistota, takový bod, od kterého ty se můžeš odpíchnout, no, přesně když jako nevíš, jestli děláš ty věci správně. A přesně jak ty jsi říkala, že všechno už jednou bylo nafoceno, jo. A když jde člověk slepě jenom tak, jak si myslí, že by třeba něco mohl nafotit, tak ty výsledky často nejsou tak dobrý, protože jedeme od začátku, nejedeme právě podle žádný předlohy a většinou právě to začíná tak, že řekneme lidem, postavte se tady před bílou stěnu, usmějte se všichni a to cvakneš a prostě to už víme, že to není dobrý, že? No. Takže je dobrý si vybrat fakt fotku, která se nám líbí a zkusit jí a takhle se postupně někam určitě pracovat. No, mně se i stává třeba, že si jako něco připravím a pak vlastně třeba to i provedem, ten můj nápad, a následně potom, když už je to jako hotový, tak pak vznikne ta fotka, kterou vlastně já mám jako tu, kterou se povedla, protože ty děti se najednou uvolnějí, teď už to je jakoby hotový a teď oni se začnou tam řádit a pak vlastně přijde, takže ono cesta je cíl, no, jako. Jo, určitě. Že někdy prostě člověk něco vytvoří a vznikne něco jiného, no. Je to i o náhodě trošku.
Tak jo, tak já ti moc děkuju. Snad děkuju to bylo za pozvání. Snad to bylo inspirací, snad vám nevadily tady naše dětičky v pozadí a snad někdy příště.